Máme tu počítač eDive Deep Color Edition od firmy Ratio Computers. V balení se nachází povídání, počítač jako takový, prodlužovací řemínek, USB kabel, který slouží k propojení počítače a stolního počítače, a náhradní okroužek k tady tomu konektoru, aby docházelo ke správnému připojení. Tak, co se týká počítače, ve vypnuté podobě vypadá takto. Pokud ho zapnete, tak se vám zobrazí čas. Potom máte 4 tlačítka. Tohleto tlačítko funguje jako domácí tlačítko, respektive tlačítko pro návrat do této domácí obrazovky. S tím, že v rámci domácí obrazovky je schopné přepínat informace nadmořská výška, tlak, fáze měsíce, aktuální teplota a predikce počasí. Potom tu máme spodní tlačítko v levé straně, které slouží k zobrazení menu, a potom ty pravá tlačítka horní dolní slouží k posunování menu. To znamená nastavení displeje, jako globální nastavení počítače, PC mod, nastavení bezdrátového přenosu informací o tlaku, kompas, informace o počítači, budík, nastavení datumu a času. Potom tím levým spodním tlačítkem potvrdíte, takže třeba když budeme chtít nastavit, dejme tomu tady general nastavení, znamená jednotky, tlak, defaultní nastavení a vypnutí počítače. A potom tímto tlačítkem se dostáváme zpátky do hlavního menu a případně na tu hlavní obrazovku. Dále tu máme zobrazení kompasu a po stisknutí levého spodního tlačítka se dostáváme do nastavení analyzéru a časomíry, jo, stopek. Pak se zase vrátím zpátky na původní obrazovku a pravým spodním tlačítkem přepínáte jednotlivé potapické módy. A pokud jste v potapeckém módu a zmáčknete levé spodní tlačítko, tak se dostanete do menu, které vám umožní zobrazit informace o ponorech. To znamená logbook, nastavení mixu, nastavení ponoru, nastavení alarmu při ponoru a plánovače ponoru. Takže třeba plánovač, nastavíte hloubku, čas a při spuštění plánovače se dojde k vypočtení jednotlivých zastávek a tak dále. Nastavení jednotlivých mixů, mix 1, mix 2, mix 3, pokud je vypnutý, zapnutý a tak dále. A dále to máme logbook, kde je teďka 0 ponorů, protože se jedná úplně nový počítač. Jednou hlavní obrazovka. Takže toto byl počítač eDive Deep Color Edition od firmy Ratio Computers.